Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Letošní tříkrálovou sbírku ve Valašském Meziříčí odstartovala 5. ledna návštěva koledníků na Meziříčské radnici. V rámci tříkrálové sbírky tak děkujeme za všechny dary pro potřebné a chudé. Tříkrálová sbírka je největší dobročinnou sbírkovou akcí v České republice. Meziříčtí koledníci se sešli na krátké mši a požehnání v kostele na Nanebevzetí Panny Marie. Sbírku uspořádala Meziříčská charita ve spolupráci s římskokatolickou farností. Poděkování od všech přítomných se dostalo paní Pavle Palátové, která byla hlavní organizátorkou sbírky přes 20 let. Poselství tříkrálové sbírky připomenul otec Pavel Stefan. Tomu svátku se říká také zjevení páně, a to slovičko zjevení, to znamená odhalení, tak bych přál každému, aby se nám odhalila Boží láska, která nás doprovází každý den našeho života, často si ji neuvědomujeme. Myslím si, že právě tento svátek nám v tom může velice pomoci, že nikdy nejsme sami a že nás doprovází Bůh, který nám žehná. V kostýmech tří králů, Kašpara, Melichara a Baltazara, se více než 80 skupinek koledníků vydalo do ulic města, aby zaspívali známou koledu a napsali posvěcenou křídou na vchod do bytu K+M+B. Což v překladu znamená: Kriste, požehnej tomuto domu. My tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám, štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Výtěžek sbírky bude známý již za několik dnů, o jeho využití má Valašsko-Meziříčská charita jasno už nyní. Výtěžek tříkrálové sbírky bude rozdělený na více účelů. Ta část, která zůstane tady, tak to použijeme na financování Centra sociální materiální pomoci, s tím je spojená přímá okamžitá pomoc pro lidi, kteří se dostali do krizové situace. Další část financí použijeme na výměnu zárubní a dveří na azylovém domě a také dovybavíme dům pokojného stáří ve Valašské Bystřici. Tříkrálová sbírka, to je tradice, která nekončí.